Vykašlete se na ten průzkum, ušetřete si práci. Ta škola dělá ve vesnici zlou krev. Lidi nezajímá to, co bylo před 50 rokama. Lidi zajímá to, co bude zítra. Každý z místních měl možnost rozhodnout se, jestli chce jít se vsi nebo proti ní. A kdo šel proti vsi, ten musel počítat s následkama. A ve škole zastřelili mýho bratra. To vám pan Studnička neřekl, že byl u toho 8. května 45. Pamatuju si, že teta si směla zabalit jen to nejnutnější. Kufry nesměly vážit víc než 50 kilo a balila je pod dohledem českých vojáků. Dobrý den, tady Nováková starostka, kde jste? Jděte rovnou ke škole, pan Vlk už tam na vás čeká. Až doděláte ten stavební průzkum, tak se stavte za mnou, ať to dorazíme. Naschledanou. Vy jste od těch památkářů? Tak necháte to zbourat? Ale jistě. Kde začneme? Na půdě? Pojďte. To jsou kluci z jednotky. Nikdo z nich už nežije. Tam se nedostanete, to si dávno zamknul, klepal. Ha, v té jsem byl u Dukly s generálem Svobodou. To byly jatka. Šli jsme proti Němcům skoro bez munice. Toho jsem si nikdy nevšiml. Kdo ví, jak dlouho to tu je? Za války se sem prý Němci z Rajchu jezdili rekreovat. Chovali se tu jako panská rasa. Za to Češi pro ně byli pod lidi. Krov je asi původní, ten nikdo neměnil.
Prý se na něm oběsil nějaký Němec, co nechtěl do Orsun. Tak tuhle bednu jsem snad nikdy neotevřel. Ta tu asi zůstala po Němcích. Tak. No, podle všeho jsou to revoluční gardy. Ty tady bojovali s Němci na konci války. To nevím. To tam zřejmě leželo od války. Ale zeptejte se studničky, bydlí vedle. A chtěl s váma stejně mluvit o té demolici. To nevíte, to se tady bude bourat všechno. To dostane klepal. No ten si to tady chce zbourat a postavit a rozšířit tady svoji firmu. A starostka mu to samozřejmě prodá. Učitel studnička, ten by z toho rád udělal pamětní místnost. No, ale snaží se o to už strašně dlouho a nic. To asi ten návrh na památku, to je jeho další pokus, jenom jak tu školu zachránit. No, protože kdyby nepovolila starostka, tak by lidi pomluvili, že se mstí. Klepal otec v 48. rodině od starostky sebral statek. No, takže bourat se bude a ani vy s tím nic nezmůžete. Promiňte, mám ještě práci. Já vás doprovodím, pojďte. Pojďte. Dobrý den. Dobrý den. Hledáte někoho? Já jsem se tady narodila za války. Teď to tu vypadá úplně jinak. Tam za těmi okny jsme bydleli. Můj tata tady dělal ve škole ředitele. A co? Chcete se sem vrátit? Ne, já bydlím už mnoho let v Německu. Chtěla jsem to tady jen ukázat mojí vnučce. Teď se ještě potřebujeme ubytovat. Kde tady, prosím vás, je ten penzion? Tady dolů a doprava. Děkuji. Zatím nashledanou. Nashledanou. Kom? Dobrý den, jste těch pamatkářů, že? Tak to je naše škola. Co jí říkáte? Starostka jí chce prodat Klepalovi, to je jeden takový místní podnikatel. A ten ji nechá zbourat. To by byla škoda, ne? Vy jste naše jediná záchrana, musí získat status památky. Pojďte dál, moc mě zajímá, co na to řeknete. To by bylo dlouhý vypravování, ale jestli vás to zajímá, mám tady spoustu materiálů. Jsem vlastně takový místní historik amatér. Vždycky mě fascinovalo, kolik nitek vede právě k téhleté budově. Thank you.
Dům byl původně ještě před první světovou válkou správní budovou velkostatku a ten vlastnili Schwarzenbergové. Správce tam dělal pan Hein. Jistě víte, že po vzniku Československé republiky proběhla pozemková reforma, takže velkostatek rozdělili a jeden ze zbytkových statků dostal starý Vachek. Snad za to, že byl legionářem. Pěstoval hlavně chmel. Z bývalé správní budovy se stala česká škola. Předtím tu byla jenom německá. Československý stát měl samozřejmě zájem na počešťování německých oblastí a prvořadé pro něj bylo zakládání českých škol. Němci proti tomu protestovali, že prý pro těch pár českých dětí to nemá cenu, ale nakonec tu vznikla škola i školka. A když přišla hospodářská krize, začali být Němci nespokojení a když se objevil Henlein, tak je všechny úplně pobláznil. V Žatci bylo několik velkých předvolebních shromáždění SDP Sudeten Deutsche Partei. Když přijel Henlein, přišlo na něj i 15 000 lidí. Vzpomínám si, zrovna se tam sešli, když jsme byli navštívit příbuzné. Tenkrát jsme se raději náměstí vyhnuli velkým obloukem, to už bylo ostrach. Anšlusem Rakouska se to pak ještě vystupňovalo a občas došlo k různým potyčkám i tady na venkově. Vojáky Wehrmachtu Němci nadšeně vítali, za to my Češi jsme raději vůbec nevycházeli. Němečtí vojáci se ubytovali ve škole a před ní zřídili polní kuchyň. Spousta Čechů z pohraničí odešla, buď přišli o práci jako státní zaměstnanci, nebo ze strachu. Odešly i některé židovské rodiny. Českou školu si zabrali Němci, protože byla novější a lepší než ta jejich. Naši učitelé museli odejít do vnitrozemí. Tak jsem nastoupil do německé školy. Řídícím se stal Jánský, Němec ze Žatce, který jsem přišel i s rodinou. Sovětští vojáci. Ti tu ale byli jen krátce. To je revoluční povstalecká jednotka, která přišla z Loun. Ve škole si zřídili taky klubovnu Hitlerjugend, nebo ty Jugendfolk a svaz německých dívek. My Češi jsme nic takového neměli. Scout i Sokol Němci zrušili. Ahoj. Prosím tě, co by tam dělala dědova fotka? To bude asi někdo jiný. No, tak to fakt nevím. Děda teda byl u nějakých gardistů u Žatce, který to tam po válce pomáhali zajišťovat. O tom vypravoval, ale víc ti o tom nepovím. Tak dej vědět a dávej na sebe pozor.
Co by vás ještě zajímalo? No, v 86. roce školu zrušili a udělali tady z toho dva byty. Jeden jsem dostal já a jeden dostal Joža Studnička, ten tady dříve učil. No, lidi hned záviděli, protože že já přistěhovalec, přivandrovalec, jak oni tomu říkali, takže dostal hned, když jsem přišel, statek a teď po čase byt. Jo, to je dlouhý povídání. Já jsem žil v Českém Straklově na Volyni. No, ale to vám asi nic neříká, že? No, tak to leží, Volyně leží na území dnešní Ukrajiny a tam se to vždycky mlelo a střídalo jedno za druhým. Do první světové války to patřilo Rusům, pak přišli většinu, potom patřilo Polákům a v 39. to znovu obsadili Rusáci. A potom po dvou letech celou Volyň zabrali Němci. No, v červenci 43. jedna jednotka vypálila jak český, tak ukrajinský Malín. Muže, ženy, děti, všechny nahnali do kostela a ten zapálili. Prý to byla odveta za útok banderovců. 500 lidí zavraždili. No, když Němci obsadili Straklov, tak hned popravili celé vedení obce i předsedu kolchozu. Ale Židi z Dubna, to byla teprve hrůza. Všechny je popravili na nedalekém letišti. Museli se sliknout prý do náha a lehnout si do výkopu po podzemních hangárech. A tam je ožrali SSáci, postříleli. A ty potičky taky mezi Polákama a Ukrajincema, co se pořád vedli u nás v obci, nakonec jsme byli rádi, že nás Rusové osvobodili. Slíbili nám, že kdo chce zůstat v republice, tak dostane zemědělskou usedlost po Němcích. Ale znáte to, slíbem nezarmoutíš. Už v květnu 45. nám začínali tvrdit, že usedlosti pro hospodaření rodin bohužel nejsou k dispozici. Zastával se nás jen generál Svoboda a ministerstvo obrany. No, nakonec to skončilo kompromisem. Přidělili nám nějaké statky, ale hlavně si hlídali, aby se moc Voliňáků neusadilo pohromadě v jedné vesnici.